Od 8. dubna letošního roku je v účinnosti nařízení Komise Evropské unie o znehodnocování zbraní. Jak se toto nařízení projeví v České republice, je zatím nejasné, protože se připravuje technická oprava toho nařízení, které je velmi nekvalitně zpracované. Česká úprava znehodnocování zbraní je však dostatečná. Takové zbraně nelze již znovu uvést do provozu. Ostatně můžeme se na to podívat sami. Tato zbraň je znehodnocena zavařením. Hlavní části zbraně byly svařeny pevně tak, že se již nepohybují, byly zničeny i tepelně, není možné je znovu oddělit od sebe nebo nějakým jiným způsobem opravit. Hlaveň byla také provrtána. Jediné, co můžeme otevřít, je tady nadpažbí. To proto, abychom viděli, že i hlaveň skutečně byla provrtána a definitivně zničena. Zbraň je označena značkou, která ukazuje, že byla znehodnocena, a má také doklad, který říká i, kdo tuto zbraň znehodnotil. Takovou zbraň v podstatě není možné znovu zprovoznit. Jediné řešení by bylo hodit ji do vysoké pece a vyrobit zbraň novou.